Ahoj, vítám vás na fdrive.cz. Dnes se podíváme na mobilní nabíjecí stanici eMona, která je společným projektem společností Dodo, Škoda Digilab a Pražské energetiky. Uvnitř první generace mobilní nabíjecí stanice eMona se nachází 14 bateriových článků o celkové kapacitě 16,8 kWh. U běžného elektromobilu lze za 4 hodiny dobít baterii až na 80% úrovně dobití. Spuštění eMony probíhá zeleným tlačítkem uvnitř zařízení. Následně je potřeba pouze propojit eMonu s elektromobilem pomocí nabíjecího kabelu, tak jako u nabíjecích stanic. Pak už se stačí jen domluvit s kurýrem z Doda na čase předání dobitého elektromobilu jeho majiteli. Momentálně je provozování eMony v pilotní fázi. Na konci března se pilotní program bude vyhodnocovat. Poté by služba mohla být dostupná i pro širokou veřejnost. Účelem eMony je pomoci všem majitelům elektrických vozidel, kteří se ocitnou bez energie a doopravdy nutně potřebují dobít baterky, aby mohli pohodlně doputovat k nejbližší nabíjecí stanici. U té si mohou následně dobít baterii elektromobilu doplna. Díky inovativní službě se tak mohou vyhnout drahému a časově náročnému odtahu. K dobití baterie si postačí zavolat kurýra společnosti Dodo, která distribuci mobilních nabíjecích stanic logisticky zajišťuje. Kurýr eMonu přiveze na smluvené místo a díky tomu, že cestuje na elektrokole, je schopný mobilní nabíjecí stanici dopravit kamkoliv v širším centru Prahy zpravidla do 30 minut.